Letní slavnosti vína jsou obdobou jarních vinných koštů a do Dolních Dunajovic tak počátkem srpna přilákali davy turistů. Ti zde měli možnost ochutnat 450 vzorků vína z širokého okolí, ochutnat zdejší dobroty z místní sírárny nebo grilovanou krkovičku a také si zaspívat krásné moravské písničky. Letošní slavnost vína je 16. ročník. Víceméně jsme se tak nějak inspirovali ve světě. Byli jsme ve Francii na nějaký takový výletech a tam se nám to právě líbilo. Je sice teplo, ale jakože vínu řeknete, je to pozdě, no ale tak snažíme se to chladit. Máme tady nějaké 450 vzorků. Pozbírali jsme to tady víceméně v okolí Mikulovska. Jsou tady vzorky z Rakvic, jsou tady vzorky z Valtic, z Lednice, z Bílovic, jo, takže více je to o těch známostech. Víceméně je to všechno 2016, něco málo 15, ale víceméně 16. Jaký je dnešní program? No tak dneska vystoupil mužský sbor z Dolních Dunajovic, teď se tady chystá All Star Břeclav, večer hraje Elan Reviver. Dnešní akce nese název Letní slavnosti vína. Jaký vztah k vínu máte vy? Já jsem z Dolních Dunajovic, my všichni jsme tady z Dolních Dunajovic a Dolní Dunajovice patří vlastně k největším vinařským obcím u nás, takže ten vztah k vínu je automaticky od narození. Pomáhá víno k dobrému zpěvu? Samozřejmě, tam, kde se trošku pije víno, tam se pěkně zpívá. A já si myslím, že to nepatří jenom k vínu. Například mám rád jihočeské písničky, tam je dobré pivo a taky jsou tam hezké písničky. Ale každopádně víno, zpěv, někdo říká i ženy, my už jaksi tak moc ne, no ale to k sobě patří. A jaké písničky jste si připravili pro dnešní den? My už jsme vlastně odspívali to, co jsme chtěli, to je tak jenom na vyplnění programu jsme tady měli a byly to písničky hlavně o víně a tady ty naše spodluží. Akci pořádá více než 15 let zdejší tenisový klub společně s místními vinaři. Hlavní roli v letních slavnostech samozřejmě hraje víno, jehož nabídka je zde velmi pestrá. Scházejí se tu jak malí, tak profesionální vinaři a ti tu prezentují svá vína. Rozhodně je z čeho vybírat. Dnešní akce je hlavně o víně s vinařskou tématikou. Jaký vztah máte ke zdejšímu vínu? No tak já si myslím, že je určitě velmi kladný a to nemluvím jenom sama za sebe, ale za nás za všechny. Máte v plánu ochutnat nějaké vzorky dnes tady? No určitě ano, určitě ano. A nejlépe by na naše hlasivky se hodilo polosuché vína, bílé vína. Letní slavnosti vína jsou zaměřené především na turisty, kteří se ze dvou třetin postarají o jejich návštěvnost. O oblíbenosti akce mezi přespolními svědčí také fakt, že místní poskytovatelé ubytování mají v tomto termínu rok dopředu plno. Odkud jste sem přijeli? Zo Slovenska. A přijeli jste sem konkrétně kvůli této akci? Ano, určitě. My jsme tu byli už minulý rok a jsme tu s našimi přáteli, kteří sem chodí už více rokov. A co vás tady konkrétně nejvíce zaujalo? No, určitě ta ľudová hudba, tance, piesne, regionálne a celkovo ta nálada. Pohostinní ľudia, milí, usmiatí. Konkrétne na túto akciu chodím už 12 rokov za sebou. Sa nám tu veľmi páči, lebo sú tu veľmi dobrí ľudia, veľmi dobré vínko, veľmi dobré prostredie, veľmi dobrá atmosféra, veľmi dobrá moravská ľudová kultúra a všetko okolo, že hodnotíme to na jednošku z hviezdičku. No, jezdíme sem rok co rok a musíme vřele to doporučíme, je to výborný, jsou tady skvělí organizátoři a opravdu velká nabídka vín. Které víno vám nejvíce chutnalo? Já momentálně jsem na Sauvignonech, takže Sauvignon je pro mě prostě topka. Já sem jezdím nejenom kvůli vínu, ale hlavně kvůli přátelům. A co vás tady nejvíce zaujalo na této akci? Kvalitní víno. Společnost lidí, atmosféra. Které víno konkrétně vám nejvíce chutnalo dneska? Moje. Toho mám tady taky.